Jedno slovo. Můžeme. Jedno slovo? Můžeme. Dobře. Jedno slovo? Jedno slovo. Takže musíme jako vymyslet nějaký příběh, nebo o čem byste chtěli slyšet příběh, který my vytvoříme, a přitom každý máme jedno slovo. Cože? Služba? Revize reaktorů. Cesta do Ústí. Revěra. Tenhle ze včera znám. Já nevím, cesta do Ústí. Nevěra, nevím, jak to tam navíc na jedno slovo. No, my jsme měli jako příběh převyprávět nějaký, takže možná jenom nevěra je málo slovo. Cesta do Ústí s nevěrou. Takže nějaký pán z Prahy odjede do Ústí vlakem, protože tady má domluvenou schůzku perspektivní o nevěru. Jo, klasiku. Vystoupí z vlaku, proběhne nevěru, pěkný domů, jde na věc, že jo, a je doma. No, a je to hotový. Je to slovo, je každý jedno slovo, jo? Ano, jelikož má každý jedno slovo, poprosím tě, aby se zamyslel, že jsou tady s tebou ještě jiní a musí po tobě pokračovat v té větě a že to má být o tom, že pán z Prahy odjel vlakem do Ústí. No, užil si to tady, prosím. Užil si to tady a jel zpátky. No, no. Není přesně to. Není to nic složitýho, Richard. To je to slovo. Ona ho ještě pochválila asi, že jo, když on přijel a celý to předved. Ano, takže to není to měla jako být takovou, jako, že to dobře dopadlo, ta nadšená bába, úplně vyřízená z něj, jako teda padá. To by řekl, že jí přivez dárek, nebo... No, jako může vzít dárek, že když jede, jako proč by nemohl, takže je slušný člověk. V. Neděli. Bylo. Pošmurno. Kolem. Osmé hodiny šel pan Mašek do krámu, jak je vedle samoobsluhy a koupil si nový hasící přístroj. Pak ho vrátil, protože ho nepotřeboval. Potom nikomu nevolal. Všechno bylo ze OK. Čili v pořádku. Až šel tam na nádraží. Konečně ty. Vlak přijel na minutu přesně. Pán Mašek si odložil na nástupiště a ten hacafráček nepotřeboval. Průvočí pozdravil. Ahoj. Pane Mašku, vy jedete do Ústí nad policí. Kvůli vám tomu. Přimrtne. Kvůli vám tomu zážitku. Sexuálnímu. Přesněji řečeno. Dobře, že jsem. Přesně řečeno koitálnímu. Kvítus.
Co to je koitální oblouk? To je jasný, ne? Takhle nic, nic, pak to na tebe jde, jde, a pak to se na tebe jde. Koitální oblouk. To je zima, vole, už tady zima nejde. Na konci náměstí si všimněte nádherného koitálního, který pochází ze 13. století. Oblouků? Ano. Neboli? Pohlavnímu. Styku. Těšil se. Těšil se, že si ho. Pořádně vyhudná. Splékl se až za dvě hodiny, když vlak právě přibrzdil před kupé, taky vedle. Jídelního vozu byli takový trpaslíci. Vašek si přerovnal. Vašek si přerovnal myšlenky kupé. Když vlak zastavil. A nejel. Dál, tak se vyhoupl sám. Na kam se vyhoupl střechu? Rozhlédl se kolem sebe. A co nevidí? Tma. Jako v ústí. Nadržená paní Kavešová čekala v obývacím pokoji. Najednou. Co? Najednou. V oba. Už. Číslo bylo jednou v oba číslu. Zopakovali. Chcete první Ukrajina střešit do oba? Ale sorry, já nevím, proč ona čeká v pobýváči. Všechno dopadlo. Dobře. Ořechy jako divý. Pak pan Čebesta Marvan a jeho bratr z Olobojovík z Kuzuluku přednesli báseň. Ty vole, odjel na Swingers, ty vole. To jsme je Swingers proti fašistickým odmítkům. Oni se museli zkázet, oni mají vždycky Swingers, by vyjebali jsme. Mohli byste mi prosím vás upřesnit, kde se zrovna nacházíme. Mašek je v obýváku. Kavešová je v obýváku. Mašek je na střeče toho vlaku. A tady Marván Čubicka. Šmula desce. To jsem někde, ještě úplně nevím kde. Jo. Tak. Tak pojďte, tak počkej, já toho Maška sundám z toho vlaku. Tak jo. Mašek. Seskočil z vlaku a běžel jako o závod k obýváku paní Kabešové. Zazvonil paní
Kamešové. Na. Cimbuřík. Třikrát. Pěkně. Pěkně. Třikrát pěkně. Poprosím. Zaplatil. Děkoval. A jel domů. Teď už si napadají další hru. Prosím. Nedám.